Teď nebo nikdy. Souboj o titul šampiona střední váhy na turnaji Octagon 22. Carlos Vémola a jeho první titulová obhajoba. On vůbec neví, do čeho jde. On se musí připravit na to, že bude třeba 2, 3, 4 kola bitej. Terminátorovi se pás pokusí sebrat slovenský tvrdák Milan Ďatelinka v nejdůležitějším zápase kariéry. Proto to jsem drel, proto to jsem vyhrával a věřím, že odtěl odjdem já s tím opaskom. To vědí tvoji trenéři, že tenhle ten zápas dominovat nebudeš. Ten zápas budu dominovat já. Já jsem chybu udělal jednou za Tylou a stálo mě to takového psychického trápení, že už tu chybu v životě neudělám. Šampion výzvy Samuel Pirát Krištofič má na vlně 3 vítězství v řadě. Nakročeno do titulového mixu. Ale ještě předtím se musí popasovat s francouzským borcem Alexem Lohoré, který v oktagonu ani zdaleka neřekl poslední slovo. Most people want to see action, want to see striking. That's what I enjoy the most. Obávaný král severu Jan Malach se vrací do akce. Proti němu bratislavský diamantový čávo Robert Pukač. Titulovou bitvou bude okořeněn i Octagon 23. O svou šanci vyzvat krále veltru Davida Kozmu si v posledním zápase řekl Leandro Apollo Silva. David Kozma, I know he hidden a little bit, but he can't shoot hidden forever, you know? Najde veltrový pás vůbec poprvé nového majitele, nebo se nadvláda růžového pantera znovu prodlouží? Baba Jaga hlásí návrat. Václav Mikulášek vyzve na souboj norského bojovníka Tomase Robertsna. Tohle bude jedním slovem ohňostroj. Sleduj živě na octagon.tv. Hned první superfight nabídne velmi zajímavý souboj mladého a nadějného domácího borce Andy Snoopyho Čehoského a proti němu zkušeného veterána Glory Teo Huntera Mikeliče. Andy is a very good technical fighter and fight will be a tough, very tough for him and expect a good fight. Lovec z Chorvatska si přijel pro své 29. vítězství v kariéře a 21. mezi profesionály. Má na svém kontě 20 vítězství, 15 KO. Je to amatérský světový šampion nejcennější organizace VAKA a také účastník organizací FFC, W5 a nebo nejslavnější Glory. My strong is in my arms and my strong hands, so that should be also his weakness. O 8 let mladší Čehoský má na svém kontě už 62 vítězství, když kombinujeme všechny jeho postojářské zápasy. Můj soupeř je určitě zkušený zápasník, má agresivní styl, hlavně přes ruce a mojí taktikou bude si dodržet na dálku a dělat to, co umím. A právě tady můžeme hledat největší rozdíl mezi oběma borci. Zatímco Čehoský ve svých 20 letech sbíral většinu svých úspěchů mezi amatéry, Mikelič už je ostřílený profesionál. Uvidíme, jestli v tomto zápase rozhodne tvrdost, anebo nadšené mládí a technika domácího borce. Tak Teo Mikelič. Chorvat, který se mimo jiné živí modelinkem. Veterán Glory, jak už bylo řečeno. O 8 let zkušenější od svého soupeře je tenhle lovec, Hunter. Je to mimo jiné také amatérský mistr světa organizace VAKO, což je mezi amatéry ten nejcennější titul. Psal mi Vlasto Čepo, že společně spárovali a že to je kus nepříjemného bojovníka.
V Čechách se hodně věří Andy Čechovskému, ale Teo Mikelič bude docela jistě sakra nepříjemný soupeřem. Mikelič bude určite sádať na svoju tvrdosť rúk, ako hovorila aj v dokrutke. Bude to taký agresívny štýl. Myslím si, že vzhľadom na jeho výšku tam môžeme čakať nejaké priskočené údery, nejaké háky. Bude sa snažiť skrátiť tú vzdialenosť. No a uvidíme, čo má to Andy Čehovský, ktorý je považovaný z tejto dvojice za toho technickejšieho. Množstvo amatérských zápasov, skvelá nástupovka. O tom žádná. No, zpívá si, takže. Snoopy je obrovský talent, nastupuje za Tip Sport Team. Ve svých 20 letech. Má tenhle ten odchovanec z Drákula Jimu. Opravdu celou kariéru před sebou a přesto už toho má dost za sebou. V amatérech 73 zápasů. To je neuvěřitelné. Vlastně kombinovaně i s těmi profesionály. No každopádně z 20 rokov má 73 zápasů, to je kvalita. Tam by človek počítal, že sa tam počítali bitky v škole na základnej, na cez veľkú prestávku. A vyhrával teda. Posledná kontrola pred vstupom do oktagonu a tam máme oboch aktérov tohto superfajtu. Treba povedať, že na rozdiel od pyramidových zápasov v tomto superfajte sú povolené lakte, takže je tam aspekt boja, ktorý je hodne tvrdý a dá sa vyžeť klinči, takže by to tu mohlo byť pridané. Tu navidíme Andy Čehovský, výšková prevaha, skvelé množstvo zápasov, aj favorit na Tip Sport. No a poďme si dať predstavačku k tomuto superfajtu. Dámy a pánové, čeká nás první superfight. Váha do 76 kg, 3 kola po 3 minutách. Poďme sa podívať na to, jak vypadajú oba muži ve svých rozích. Nejprve Modrý roh, 28 let, 178 cm, 75,6 kg na váze. Punch It Jim. Pod trenérem Denisem Vojníkovičem a také Davidem Vasičem má na svém kontě 28 zápasů, 20 vítězství, z toho 15 KO a pouze 8 porážek. Mistr světa Vako a také veterán Glory za Chorvatsko v modrém rohu Teo The Hunter Mikelič. Červený roh, 20 let, 185 cm, 75 kg na váze. Drákula Jim pod trenérem Vladem Moravčíkem, Markem Lončákem a Pavlem Bechtoldem. Má na svém kontě 73 zápasů, 62 vítězství a pouze 11 porážek. Třetí z mistrovství světa IFMA a také mistr Evropy této nejcennější amatérské organizace. V červeném rohu za Tip Sport Team a Česko Andy Snoopy Čehovský. Touch your gloves. Okay, three-minute rounds. Extra round is possible, okay? Good luck. Go back. Então...
na nějaký přeskakování moc není připravený, on tam poslal tvrdou zadní. Moc tady nebyl bajs mladej. Já jsem zvedavý, či teraz to pravidla dovolují, či se dočkáme nějak klinču a nějakých lakťov v tom klinči, čo doteraz nebylo povolené. Přesně tak. V tuhletu chvíli jsou povolené lokty. Krásná otočka. Já už trošičku odcházel, ale i tak inkasoval. Nádherně se Andy ponořil do té zadní. Si neustále prehazujete gardy, čo je pre super vždy veľmi nepríjemné. Nádherný high kick. Jo, tam stihnul dát tlumič, ale jak víme, tak i přes tu ruku to hodně bolí. Krátký laket tam prešiel. Zajmi Keličevú hlavu. Oh, tak sú zajímavé akce z obou stran. Další přestřelka. Vidíte, jak má Andy obrovský přehled ve všem, co dělá. A jak jsme říkali, na těch 20 let to je neuvěřitelné. Tak bez problémů stačí Mikeličovi a spíš bych řekl, že je lepší. Skvěle se hýbe, mění neustále gard z každé pozice, či z jedného alebo opačného gardu je připravený zautožit. Pěkně preberáte Mikeličové útoky. Trošku by si mal dát pozor na tie otočky možno, lebo dvakrát tam prepadol a Mikelič okamžite chcel zadnou trestať, ale našťastie pre Andyho nezasiahol. No, ale my sa každopádne môžeme tešiť na druhé kolo tohto skvelého zápasu. Tu na je opäť tá otočka, ktorú minul, to som spomínal. Krásna kombinácia pre bratie. Otočka, ktorá dopadla, a tá hneď tá prvá. Čehovský je rázem velký favorit po tom prvním kole u sáskařů. 1-6 ku 2-20. Zatím oba borci minuli. Stop!
Kelič překvapil trochu Andyho a bylo štěstí, že jej netrefil úplně. Pěkně dopadla na Mikeliča, ale nějak rozhoduju, co? 7 minuty si Mikelič drží stret, snaží se Děťahovského zatlačit. Ale... Oho! Loket, promiň, schovaný z otočky. Ale Mikeliš jde dál. Vrať se ke své myšlence, do které se ti skočil, promiň. Krásná prestrelka. Mikeliš čestně před námi tady trefil. Hrovský to dobře zviazal, podržal si ho, to potreboval pri tom trafenom úderi, ktorý inkasoval. Už prichádza aj z jeho rohu, ráda, aby si ho stiahol do klinča, aby to tam rozdýchal, ale krátky lákeť, ktorý prešiel. Mikeliš cíti tú šancu o tom presne trafenom úderi a snaží sa vyvíjať stále tlak na Čehovského. Ten sa to naopak snaží zviazať, aby mal čo najviac času to rozdýchať. Krásný pokus o loket z tohohle ponoření. Nádherný sidestep. Mikeliš tlačí na pilu. Znovu tam šel loktem Čehovský. Tak bez diskuse, fantastický zápas. V tomto druhom kole sa Mikelišovi podarilo presadiť svoje tvrdé ruky, zasiahol tam Andy Čehovského, dostal ho tam do úzkých. Tomu sa nakoniec podarilo v tej situácie výjsť bez počítania. Pokusil to zviazať v dvoch klinčoch, tomu radila jeho roh, aby to rozdýchal. No uvidíme, možno tu nie je to ešte tá otočka. A príde ten úder, tak, presne, to bola tá rana, ktorá poslala Čehovského mierne do kolien, ale nakoniec to ustal bez toho počítania. No a môžem sa tešiť na skvelé tretie kolo. Kurzy sa nám opäť otočili po tomto kole. Příjemná zadní. Tak to jo, opravdu tlačí na pilu, nenechává centimetr prostoru Andymu. Snaží se zkracovat tu vzdálenost, dělat z toho peklo, takový dogfight. Stále viac verí tej zádnej, ktorá mu tam už párkrát prešla. Lebo Čehovský sa to snaží teraz čo najviac zvezovať. Ďakujem.
Ale naše posledná minúta tretieho kola. Michelica chce byť mierne náklonný. Práve teraz je on ten, ktorý robí ten zápas. Snaží sa byť aktívny, tlačí Andy Čehovského a cíti tam tú šancu, že by ho mohol dostať minimálne do počítania, ale sa mu zatiaľ nedarí. Z mnohých pokusov Čehovského o ten zadný lakeť naskočený, ale ešte sa mu nepodarilo zrátať tú energiu s Mikeličom, aby to malo ten devastačný účinok. Krásna zadná preťahnutá. To teda zasedla out, tak si tam Landy hodně nebezpečně potápěl hlavou. 10 vteřin do konce. Další pokus o loket. Tak, zápas jako hrom. I v tuhle chvíli končí. Možná teda. No, uvidíme, ako to uvidia botoví rozhodcovia. Každopádne sme boli svedkami veľkého zápasu, plného akcie, tvrdých úderov. Za mňa možno bude rozhodujúce to druhé kolo. Prvé by som videl pre Čehovského, tretie naopak pre Mikeliča. A uvidíme, a podstatné, ako to videli bodoví rozhodcovia, a to sa za malú chvíľu dozvieme, či budeme svedkami extra roundu, alebo sa to rozhodne už po troch kolách. Dámy a pánové, pojďme se podívat na to, jak to viděli rozhodčí. Ladies and gentlemen, let's see how the judges scored this fight. 29-29, 29-29, remíza. 30-28 and 30-28, 30-28, 30-28, vše ve prospěch vítěze, který vítězí 2-0. The winner scores 2-0 and is coming from the blue corner, Teo Mikelič. Chytrého sem dá, chtěm ho. Koho? Opasok. Já myslím, že jsi velmi, velmi, velmi blízko titulovému zápasu. Hej, další stanice Kamaride. Víš, kdo je ve 84? No, vím. Souboj o trůn krále střední váhy. Jeden z nás z tohohle zápasu půjde nohama napřed. Já vám zaručuju, že já to nebudu. Obhájit titul šampiona. Pro Terminátora povinnost. Překazit plány, ale přichází Milan Ďatelinka. Preto to som drel, preto to som vyhrával a verím, že odtiaľ odídem ja s tým opuskom. Myslím si, že ten tlak toho zápasu ho bude užírat tak, že ja ho porazím ešte než do toho ringu vleze. Som sa nastavil v hlave, takže nič iné ako víťazstvo neexistuje. Ten zápas určite nebude trvať na 5 kôl. Zápas bude naprosto v mojej režii a bude to o tom, jestli udelám chybu nebo neudelám chybu. Ale ja ji neudelám. Nastal ten môj čas na to, aby som si zobral to, čo mi patrí. Večer, kdy jeden padne a druhý povstane jako šampion. Živě na oktagon.tv.